sem. Běž chvíli. Tady. Podíš si, jak žiju. A tak klidně dala málo. Maxim. No, Kytuško, pojď si dát. Jo. No, dej si. Lepší než mléko teda asi pro ně. Maxi nevadí. Jaký hravý. Dej si, jak chceš rád. Ne? Tak se okouzí, že? Ale taky nemůžu na to zrovna nábalí prostě, já nevím kolik, ale... Maxiku. Ještě ho podej, ať se nají. Pojď si dát jak na zádu. No, vem si temnečku, vem. To není dobré? Katka říkala, že přemluvím, že si Malý loupedníčku. Jeden loupedníčku malý. Ty ho natáčá? Jo. Šáku. No jo. Trefili Maxikovi? Loupedník. On je hrát. Teď mi nemám co. Takový hráči malý. Je, loupedníci. I ty. Pojď. Celé odpoledne dneska je tu byli. Super. Aj sami. Maxíku. Pojď. Jo, ty už máš takové zuby, jo? Už Max už je jak nějaký tanečník, jak si furt točil, že? Ale jak rostý, že? Oni rostou, no. Jaký malý hráč teda. Jo. Asi bude bude. No, asi ne, když ještě žere dál. Loupedníku, jejda. No, takové dobré granulky jsem vám koupil. Pojď, ne, pojď. Ale oni si pěkně hrají teďka. A ještě ta dračica, když dojde. Však teď už můžete pustit. Ne, nejde pustit. Ona oblíže i to místko. A i to místko, ona s ní bude letat půl hodiny. Ale kočka ještě jí teďka. Já ještě kočku nechám na zem, protože to... To skoro bečku máme nazbíraný trnet. No. Ocin. A kde je to? Ocin. Ocin. No ty jsi kurka. No já ti